kričuje na tú Enku, snaží sa utiecť, logicky to zvláda. Ale vie o tom, že to je bečko, teraz pozor na ten timing, Blogis nemôže byť s nožíkom v ruke a Blogis to zvláda. To je insane, Suba sa dostáva dokonce do vedení. Poďme na to, poďme sa pozrieť do toho druhého pištolkového kola Savana, Blogis, ktorý získavajú dve rýchle otváračky. Tak toto máme radi, dámy a páni, je to Esuba, ktorá si tam ide aj po ten 9. bodík a je to clean and easy. To by bylo vynikající, už jenom to by něco znamenalo. Blogis chybu nedělá, nachází jeden, druhý, třetí kill. Kliku pořád nebezpečný, podle mě tolik ne. A tady potom flashy rozhodně nebude, Blogis jde pro ace a nakonec ho zvládá za pomocí Lukova flashe, to je škody. 15-15, dámy a pánové, ať se bude dít, co se bude dít. Berie nohy na ramena, beží na Bčko, Blogis, který zakončuje prostě Subákou. Nic moc extra zajímavý fight, ale nakonec ho dokázal vyhrát Savana, ale přichází s zapotilem. No a navíc triple kill, Savana to tady začíná čistit. 2v2, takže pojďme se pozrieť, či to Esuba nakonec vládne. Twist šiel na pomoc, Savana jedna ve dvojke, nádherná práca. A počka si na hráča, ktorý by mohol plentnúť bombu. Blogis, jedna hlavička, príde tam aj druhý, spraydown, prichádza veľmi rýchly push smerom na Ačkový side, Savana nezvládol svoj spraydown, Pekin prichádza, nachytal dvoch hráčov na hruškách a toto vyzerá super. No a to je všetko zase na Blogisovi, no a jedna V3, ktorú tady nezvládá, 19-15, dámy a pánové, Timonix se nevzdává, no a bude to třetí mapa, která rozhodne. Poplet teda přijde na konektor a Blogis drží CTS spawn, pan Bondik padá k zemi. Je tam sice ještě dvojice hráčů, ale už je to jenom impuls. Jedna versus trojka pro něj. Blogis zase repikuje a triple kill pro něj. Luko další kill, všechno ten nadanový s Dimkem. Dimka sprayuje, to se mu sice podaří, ale 5 životů, které má k dispozici. Luko s dalším killem a Esuba ukončuje tu debelou trojku a postupuje do hlavního eventu V4, dámy a pánové, neskutečná radost a euforie. Pěkně přichází o hlavu, pozor na to, jedna versus jednička Savana. Pak k dispozici Diffusky dal nakonec, to ukliká 3 versus 2 v rámci Bigu, ale nakonec to tady Twist začíná čistit triple kill pro něj. Poslední hráč je v junglu, tam by mohla být informace. Hráči prefirovali skrz ten smoke, ale teď Gate pushuje skrz. Dokáže najít první kill a všechno to už je na Twistovi, ten by musel připsat ten quad kill. Uvidíme, jestli to dokáže udělat Gate na close. Nakonec dokáže vysprejovat Twista, bohužel. Podívej se na to, v jaké pozici se teď Blogis nachází. On nemůže vůbec nic, Pigra na půl nevychází. A bohužel ani ten flick na hráče v paláci a tohle to už bude GG, bohužel. Tři hráči týmu Gambit, ale Twist tohle čeká, Hobbit dostal totální palici. No a pozorka na Shira, ten začíná fightit, ale Twist opět na Nafaryho a poslední už je jenom Shiro. A informace tady o ně budou a Blogis tohle dokáže ukončit, neskutečná práce. Velice rychlý push Luko, tady bude na close, pěkně otevírá s tím USPčka na Interze. Luko pokračuje dál, Savana taktéž přidává jeden. Exile Shiro už 2 versus 5, ale jsou tam hodně hajtovaní hráči, ty moje jsou a Pekin s další hlavou, clean and easy. A Esuba pokračuje v té dominaci, neskutečná práce, 3 versus 3 a Twist stále s AVPčkem na tom máčku a dokáže na timing, dají ten flick a Blogis taktéž pokračuje, 2 versus 1, na funny, 4 sekundama, tady nebude čas na plant, Esuba to dokáže dotáhnout k tomu 15. bodu a bude minimálně overtime. 2v4 je to. Už jsem chtěl říct navíc Luko, který se právě o Interse postará a opravdu to vstupuje v platnost a Blogis ukončí první polovinu overtimeu s úspěšným killem. Savana s Blogisem mi přesto ale zvládají rozdát tam to svoje Interse, ale z Exilem tuhle celou mapu dokončí. A je to 17-19 z pohledu Esuby. Myslím si, že tohle je pro něj jenom a jen dobrá zkušenost. Zahrát si proti top 3 týmu na světě a jsem zvědavý, co nás od té Esuby čeká dál.